už nejrychlejší KO, ty jsi pokořil Salinovo KO v rychlosti, chápeš to? Ale já... Je to za 7 vteřin vyřešeno, o toho 20, nejrychlejší vyřešený peníze. Já do důchodu nemám moc daleko, tak za prvé mě za předčasy neplatí, za druhé tady potřebuji už udělat pár věcí, aby se dlouho po mým konci o nich vyprávělo, takže nejrychlejší KO tady chvilku ještě zůstane. Ale rád bych, než ukončím kariéru, skončil ještě double champ, ještě tady jedna tlustá malá 77 s mým pásem a tuhle chybu chci napravit.